Škodův palác má od roku 2006 pronajatý pražský magistrát. Přestože budova obsahuje řadu moderně vybavených přepážek, skrývají se v ní i historické Škodovy salonky. Vstup z Charvátovy ulice posloužil filmařům také jako ruské ministerstvo informací a nebo jako vstup do hotelu Modrá hvězda. Nacházíme se ve Škodových saloncích a o nich, ale i o celé budově si pohovoříme s archivářem a historikem panem Václavem Ledvinkou. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, prozraďte, k čemu budova sloužila a k čemu se používaly tyto krásné salonky? No tak budova původně byla postavena jako generální ředitelství Škodových závodů. Sídlili tu všichni hlavní ředitelé koncernu, především tu sídlil prezident správní rady a generální ředitel celé Škodovky a právě ti měli kanceláře v této části budovy a ty salonky honosně vyzdobené, ty byly jednak kancelářskými prostorami těch šéfů Škodovky a jednak to byly reprezentační prostory. Například tato místnost, to je zasedací místnost správní rady Škodovky. Sídl tady i samotný Emil Škoda. Emil Škoda bohužel nikdy tenhle ten dům neviděl, protože ten byl postaven 25 let po jeho smrti. Uh-huh. A tady seděli ti, kdo převzali od Škodů ten koncern, což byl prezident správní rady Josef Šimonek a od roku 1923 tady seděl generální ředitel vedle Šimonka Karel Löwenstein, což byl velmi schopný manažer, který právě se Škodovky udělal ten mnohooborový obrovský koncern. O jak významnou budovu se na tehdejší poměry jednalo a kolik lidí tady pracovalo? No tak v měřítku Prahy to byla jedna z reprezentačních významných budov. Rodila se na místě, kde ve stejné době vyrůstaly další podobné objekty a samozřejmě musela se firma náležitě reprezentovat a musela jsem umístit všechny lidi ze svého vedení, což bylo několik set, kolem tisíce lidí, bych to tak odhadoval. Tento palác přirozeně pak museli projektovat přední pražští architekti a autorem konečné podoby fasád, ale také konečné dispozice budovy je významný architekt Pavel Janák. Budovu v jejím průčelí zdobil i typický Škodův okřílený šíp. Co se s tímto znakem stalo? Ano, tady vlastně musely být ty prvky výzdobné také prvotřídní, takže škodovácký okřídlený šíp udělal Otto Gutfreund jako velký vlastně emblém, který byl nahoře na atice tohoto paláce. Ovšem, když byl koncern Škoda 1. ledna 1950 zrušen, a přišli sem jiní uživatelé, tak samozřejmě se ten škodovácký znak nehodil a jeho osud po roce 1989 je neznámý. Ten znak je prostě dnes nezvěstný. O vytíženosti Škodova paláce si promluvíme s vedoucím oddělením provozního Lukášem Stránským. Dobrý den. Dobrý den. Pane Stránský, kolik přepážek je ve Škodově paláci a kolik zvládnou odbavit lidí? V přízemí budovy v současné chvíli je v provozu okolo 20 přepážek, které zvládnou odbavit zhruba 400 klientů denně v záležitostech lítačky a dalších 120 až 150 klientů na přepážkách úřadu, což je převážně checkpoint. Kolik pater ve Škodově paláci najdeme a co v nich je? Škodův palác má 7 nadzemních podlaží a 2 podzemní. Přízemí je vše, co je spojené s obsluhou klientů, od přepážkových hal přes občerstvení. A v horních patrech sídlí v tuto chvíli 18 odborů magistrátu, což je dohromady asi 11 úředníků.
Tak abychom příště po Škodově paláci nebloudili, použijeme tuto aplikaci. Ta nás odvede za konkrétním člověkem a nebo za konkrétní agendou.